Zdravím vás zlatíčka u nového zpravodaje, moc vám všem děkuji za podporu u minulého videa, jsem rád, že jste můj návrat přijali takto. Přečteme si pár komentářů, které si musím nachystat sám, jelikož slečna sekretářka má dovolenou. Legenda se vrací. Ohbep je zpět a nů vítej zpět. Reddit ve videu hehe Lidl mod activated. K první zprávě jistě jste zaregistrovali ukradený kanál Adama a.k.a. Rodveldena, to se již vyřešilo. Šlo o útok hackerů z Ruska, kteří přes nabídku spolupráce za závojem programu pro streamování z mobilu do počítače zanechali malware, který vytvořil textové soubory s hesly a přetáhl i všechny Adamovy cookies do jejich databáze a otevřeli prohlížeč ve stejných místech, jak ho měl i naposledy Adam. To jim umožnilo se bez problému dostat i přes dvoufázové ověření, plus se jim povedlo Adamovi odcizit i občanský průkaz, který koloval na obchodních webech. Vše dopadlo dobře, Adam má kanál zpět a průkaz úspěšně zrušil, nechť je toto pro nás všechny ponaučení, že si máme více kontrolovat vše, co nám dojde. Jelikož takto se nemusí zaměřit jen na YouTubery, ale i na nás, jelikož mohou cílit i na bankovní účty a podobně. K tomu dodatečná zpráva, že se toho chytla i naše TV Sušenka a celé se to snažila obrátit proti Adamovi, ve smyslu Adam kouká na porno, za které nechtěl platit. A tak mu ona porno společnost nachystala překvapení ve stylu hentaje, kterému nemohl Adam odolat, ale toto video bylo o ním malvérem, což následně převezli na to, že ten hack byl od nějakého TikTokera. Což podložili velice reálným hlasovým rozhovorem, ale co čekat od člověka, který svůj content zakládá na ojebávání dětí, sice ne jako vlček, ale vy víte, jak to myslím, LULV. Dále již je nějaký ten pátek venku Zaklínač seriálu na Netflixu, seriál je prý průměrný, neurazí, ale ani nenatchne, šerm je fajn, ale nějaké efekty jsou mech. A i když se autoři ometají proti herním fanouškům tím, že je to děláno dle knihy, tak i tady najdeme plno nesrovnalostí, ale to už je jen mé hnidopišství. Avšak je to povinnost pro každého fanouška této nádherné knižní i herní série, takže berte popcorn a jděte kukat. Další zprávou je nové Star Wars, které pro hodně lidí ukončilo nejhorší trilogie z tohoto světa, devátá epizoda si odnáší průměrně 66%. Ať jde o nesympatie s hlavní hrdinkou či skákání z jednoho děje do druhého a až absurdní power upování nebezpečí, to je otázkou, něco se nikdy nepovede. Ale za to také vyšel Mandalorian, což pověst tohoto světa drží nad hladinou, rozhodně doporučuji. It's a world more peaceful since the revolution. It is a shame that your people suffered. But bounty hunting is a complicated profession. Minulý rok byla velmi špatná situace s vývojářským studiem Telltale, které mělo krach, a takřka nevyšla ani poslední epizoda z TVD, vše se ale ustálilo a již se můžeme těšit na The Wolf Among Us 2. Ano, bylo oznámeno pokračování této legendární hry, s tím jdou ale i změny, ať nový engine či vydávání. Telltale se nechce zbavit epizodického vydávání her, ale chce to doladit. A tak ve chvíli, kdy již budete moci hru zakoupit, budou všechny epizody hotové a čekající jen na jejich datum vypuštění, což znamená, že hra bude vyvinuta jako celek, ale vypuštěna po částech. Jak tyto kroky pomohou, je jen otázka času, až uvidíme celek této hry. Já jako fanoušek tohoto studia držím palce, ať se vše povede, ať má krásnou budoucnost.
Poslední zprávou je výhra Zlatého globusu Joaquina Phoenixa za nejlepšího herce a v jaké jiné roli než v Jokerovi. Tento film, který jsem tu zmiňoval již mnohokrát, již sklízí své pole slávy. A to zaslouženě a největší zásluhu na tom má Joaquin. Jeho herecké výkony byly úžasné, každou emoci jste mu věřili, a tak mu tato cena připadá více než zaslouženě. A teď si jde pro Oscara a já si moc přeji, aby jej vážně získal. Tak jsme zase na konci, moc vám děkuji za pozornost a zároveň děkuji patronům, Ondřej Javorský a Unix. Moc si cením vašeho obnovení předplatného hned při mém návratu. A i tyto částky jsou pro mě znamením, že to vše má smysl, znamením toho, že to má smysl je i vaše zpětná vazba vás lidí v komentářích, moc vám děkuji. Dále bych zmínil, že mám Reddit, ze kterého budu ukazovat vždy ten nejlepší post na konci videa a zároveň bych vás chtěl pozvat na Twitch, kde jsem začal hrát Jump Kinga. Tak. Fuck! Tady máte top týdenní post z Pepditu a ještě jednou děkuji za pozornost a jako vždy kso kso.